Tak ahoj, Robe. Čau. Vítám tě tady u nás na letišti v Jantandemu, já jsem Monika, budu tvůj kameraman. Děkuju. A ty tady projíš s náma vojskáka dneska, jak jsi s tomu dostal? A na horách v Rakousku jsme koukali večer s bráchou na telku a myslím, že česká snowboardová olympionička, taková mladá holka, byla v nějakém pořadu a šla tam skákat tandem. Aha. A skočila, dopadla dolů a měla brutální nával nějakých chemikálií prostě do hlavy. A říkala, že to bylo strašně cool a já jsem jenom tak jako říkal, tak to bych taky chtěl zkusit asi. A vůbec jsem to nemyslel vážně samozřejmě a pak mi to brácha dal k narozkám. No. A brácha poslouchal, co říkáš a dal ti to. A brácha si nepreskočit ty, že bys mu to jako... Já jsem ho k tomu přemlouval, ale jakoby říkal, že nejdřív to mám otestovat. Nejdřív otestujeme, jestli přistane, že si přežije, že si tam bude ta euforie a pak to dostane brácha. Super, ale 4 km určitě víš veška, 200 km v hodině bude rychlost, wow. Minuta volného páru. A doufám, že se dostaví ta euforie. Já si jako o tom docela nepochybuju, to si myslím, že bude. No. Jo, super, ale tak už jsi se skok, ať si ti to líbí a jdeme na to. Super! Tak jo, víte, na zemi! Wow! Největší úlet na světě!